začínal jsem vlastně v Příbrami ve asi nějakých 4 letech, kdy mě taťka s mamkou přijeli k fotbalu, taťka mě trénoval. Můj první zápas jsem chytal, byl jsem v bráně a dostal jsem asi 2x míč do hlavy a během toho zápasu a už od té doby jsem věděl, že golman nebudu, že to nebude moje. A od té doby jsem potom začal hrát v poli a asi nějak jakoby tu zálohu jsem od malinka jsem tam nějak směřoval k tomu. Na něm bylo znát, že tahá za sebou Merunu a pořád do ní kope a kopal do ní levou nohou, což jsem si všiml rychle a říkal jsem si, leváků ve fotbale je málo, jsou vzácný. Takže jo, říkal jsem si prima, tak hold půjde jakoby v tátovej šlepějích a uvidíme, jestli mu budu nějak moc být nápomocný, jak to udělám hrozně rád. Začal jsem klasicky v akademii vlastně v Příbrami, mládeži, tam jsem působil vlastně celý mládí. Potom jsem se přesunul do Vlašimi na roční hostování, kde si mě vytáhl trenér Petr Žela. Přišel za náma s manželkou, to bylo hezký. No a vlastně nám jakoby na rovinu řekl na konci prvního semestru, bohužel já budu muset skončit, protože prostě z časových důvodů já tam mám tolik absencí kvůli tréninkům a utkáním, že prostě fakulta mi to nedovolí dál pokračovat, ale požádal nás tenkrát. A říkal, víte, že tím žiju, že prostě je to jeden z mých největších jakoby snů v životě a já bych to chtěl risknout a dávám si zhruba rok a půl na to, že buď se dostanu do prvoligového týmu a začnu i relativně nějakým způsobem tam hrát, být tam prostě platnej, anebo teda půjdu znovu na přijímací zkoušky a jdu na vysokou školu a půjdu studovat. Potom jsem se vrátil vlastně z hostování s Vlašimi zpátky do Příbramy. Tam jsem hrál půl roku ligu a po půl roce si mě vytáhla Slávie, kde jsem vlastně podepsal smlouvu na 3,5 roku a po roce a půl budu měnit zase působiště v létě a mířím do Udine, do Itálie. Tondu Baráka jsme si vybrali do 21, protože to je hráč, který v poslední době zaznamenal velký výkonnostní posun, progres. To velmi pracovitý typ hráče, který dokáže fotbalu hodně obětovat. Předpokládám, že bude platnou posilou pro náš tým na Euro. Tak vysněn mety byla reprezentace háčková. To jsem si už z nějaký části splnil, ale s tou reprezentací se pojí zase velký turnaj, takže pro mě splněným snem bude i Euro 21 určitě. A hrozně rád bych se třeba v budoucnu podíval na nějaký velký šampionát s áčkou reprezentací. Takže to jsou moje velký sny a další, tak já jsem fanouškem Arsenálu, tak když budu říkat, tak by bylo pro mě, neříkám Arsenál, ale hrozně rád bych se třeba jednou podíval do nějakého většího klubu v Evropě.